Miluju tvarušky. Máme rádi tvarušky, milujeme tvarušky. Tvarušky smažené. Překvapilo mě to, no. Božujeme. Langoš s tvaruškama. Tak tady se těším na ten tvarůžek. Milujeme tvarušky, ne? Áno, sú fantastické, famózne, svetové, boží. Dobrý den a dobrou chuť. Užijte si hanácké zlato a tvaruškový festival. Už jsem byla v té kavárničce a tam měli tvarůžkový kyš a ten byl fantastický. Měl jsem tatarák z tvarůžek, měl jsem nějakou polívku z tvarůžek. Všechno tvarůžkový prostě miluju. Všechno jsme se snažili, co je s tvarůžkama, co trochu jenom zavání tvarůžkou, tak už máme nakoupeno i domů. Najlepší bol chlebík s tou šošovicou nakličenou. Famózne, veľmi dobré. A skoro všechny, my jsme pravidelní zákazníci. Pak ještě polévka, šunkový krém s tvaruškem. Nějaké ty smažené tvarušky. Proto jsem sem přišel, protože tvarušky jsou nejlepší.